Tak ahoj Dané, vítám tě u sebe v podcastu po druhé. Ahoj, jsem rád, že můžu být se tady. Super, Dan Vořechovský, znám jako Queenlock na Twitteru, asi pro všechny známá osobnost. Už jsme spolu dneska, nebo jsme spolu nějak letos možná už natáčeli podcast jeden, kde jsme spolu rozebírali, kdo vlastně jsi investor. Podnikal jsi v Číně, teď spravuješ fond, který vlastně investuje v Číně, možná už i v Ázii, trošku mimo tu vlastně Čínu. Takže ty úplný základy najdou třeba diváci v tom prvním podcastu a dneska tu jsme spolu kvůli jinému tématu a to je právě, co se stalo takovým v Číně. Nějaké velké změny, ty jsi na tom Twitteru psal, že tě něco dokonce překvapilo, úplný nějaký jako převraty, obraty, tak možná to bude investory zajímat, protože Čína asi zajímá všechny, kam vlastně směřuje Čína. A tak asi už tě nechám to nějaké úvodní slovo, co se vlastně teda stalo v té Číně teďkon. Asi v úvodu rovnou řekneme, proč je to důležitý, že byl ten sjezd vůbec. Mm-hmm. Jo, to 20. asi to asi jasný. 20. výroční sjezd, to ani není tak podstatný, že byl výroční a 20. ale že vůbec byl. Protože že jo, nějaký sjezdy stran, jako koho by to zajímalo. No, v Číně je to důležitý, protože je to země, ve které vládne jedna strana, komunistická, a protože je to strana, která je postavená i nad ústavu, tak si v podstatě může dělat, co chce. Tudíž je strašně důležitý, kdo je v jejím vedení, protože a na tom sjezdu se volilo vedení strany. Jednak to nejširší a pak i ty dvě užší, já o tom ještě budu mluvit. A fakticky tohleto vedení strany je určující pro chod celý země. Jo, samozřejmě jsou tam ještě státní orgány, mají parlament, mají vládu, ale to jsou víceméně jako vykonavatele toho, o čem se rozhoduje na stranických orgánech. Na sjezdu se volilo nejširší vedení, to je ústřední výbor, a z toho se pak volili dva užší orgány, to je Politbyro a stálý výbor Politbyra. Politbyro má letos na těch dalších 5 let 24 členů a stálý výbor, tam to zůstalo stejný, ten má 7 členů a to je v podstatě to, co nás jako zajímá nejvíc. To jsou vlastně klíčoví lidi, kteří rozhodují o tom, co se bude dít minimálně v těch dalších 5 letech. A tady právě přišly ty zásadní jako změny oproti minulosti. Jo, to si právě řešil, jenom já jenom řeknu, že vlastně ty máš na vořechovsky.cz už k tomu takový blog pěknej, kde si právě všechno, myslím si, že dopodrobna se psal a tak možná si jenom o tom trošku, ať to mají lidi třeba i s tvým obličejem spojený, trošku možná s těma jako emocema, aby ho chápali, jaký to má teda vliv a právě to, že byl zvolen Xi Jinping, asi o tom budeš mluvit, ale že právě to sedmičlený, že tam možná chybí trošku ta opozice a možná v tom byl ten jako problém, tak možná, já ti do toho nebudu skákat, ale nechám jinak odkaz na ten tvůj blog právě připnutý dole v komentáři. Ty už to dával na ten svůj Twitter, už to spousta lidí. Určitě, budu rád, není problém, jo. Tak, Xi Jinping zůstal generálním tajemníkem po třetí, to je první změna, ale oproti minulosti, protože v minulosti od konce 70. let byli generální tajemníci voleni vždycky jenom na 2 funkční období a bylo to právě z obav, že by se mohl objevit nový vůdce typu Mao Tse-tunga, takže aby prostě tam byla narušená trošku ta kontinuita v rámci nějakého jednoho směru. Takže to je první věc, to je první změna, ale s tou se počítalo. Jo, to jakoby není nic překvapujícího. Překvapující, myslím si, že pro spoustu lidí, jak jsem zjistil posléze, teda tak ne pro všechny zjevně, protože jsou novináři, kteří evidentně mají čínského původu, teda musím říct, kteří mají nějaký svoje lidi přímo ve straně a dokážu fakt jako velmi dobře odhadnout, kam se ta strana bude ubírat, mají jako výborné informace. Ale obecně se nečekalo určitě to, že z toho sedmičlenného stálého výboru vypadnou minimálně 2 lidi. Jo, Li Keqiang jako současný premiér, s tím se počítalo, že ten sám oznámil, že nebude pokračovat jako premiér.
Což on byl dvě funkční období, takže i jako z tohohle titulu to bylo víceméně jasný. Nicméně nějaká minimální šance, že by se přemístil na pozici třeba předsedy parlamentu, tak tam nějaká šance byla, ale byla nízká poměrně. Takže s tím se, dejme tomu, počítal. Nicméně to, že vypadli dva lidi z téhle frakce, nebo respektive z frakce, která je spojená s Li Keqiangem, což byl Wang Yang a Hu Chunhua, tak to je překvapující. A ještě víc překvapující bylo to, že Li Keqiang a Wang Yang nejsou ani v ústředním výboru, to znamená v tom nejširším vedení strany, a Hu Chunhua vypadl z Politbyra, ten je vlastně, ten zůstal jenom v tom ústředním výboru. V podstatě všechny, jo, a tyhle ty tři politici naprosto vysoce postavený, jo, Li Keqiang byl dvojka strany, Wang Yang a Hu Chunhua byli kandidáti na současného nebo na nového premiéra. Jo, zase z titulu toho, jakým způsobem funguje povyšování ve straně tradičně, oba vlastně, jeden byl, nebo je současný vicepremiér, státní rada jako vláda pokračuje až do roku 2023, do března, jo, tam až příští rok na jaře vlastně bude jmenována nová vláda. Takže tyhle lidi jako fakticky pokračují ještě ve vládě. Ale Hu Chunhua jako vicepremiér byl kandidátem na premiéra a Wang Yang jako bývalý vicepremiér byl taky horkým kandidátem na premiéra. Oba jsou pryč, no, Li Keqiang taky. Z Politbyra vlastně zmizeli všichni lidi, co mají cokoliv společného s takzvanou komunistickým svazem mládeže, což je frakce, která byla v minulosti, nebo měla velký vliv, vychází z nich Hu Jintao třeba, což byl kdysi vlastně tajemník této organizace. On jako, je to sice, tomu říká komunistický svaz mládeže, ale ty tajemníci prostě, který tam jsou jako v této organizaci, tak je jim třeba 50, jo. Takže to jako nejsou to jako mladí pionýři. Takže tahle frakce ztratila vliv a je důležité je to proto, že vlastně všichni tyhle ty tři, o kterých jsme mluvili, tak byly vnímány trošku jako pro reformní politici, s kterým mají určitý vztah k tržní ekonomice a podporují reformy tímhletím směrem. A ve stálém výboru Politbyra je nahradili lidi, kteří mají velmi blízký vztah k současnému prezidentovi, tajemníkovi Xi Jinpingovi. Takže vlastně všech šest lidí, kteří doplnili Xi Jinpinga, tak se počítají za jeho jako věrný stoupence. Jo, takže on vlastně naprosto ovládl celou stranu. A překvapující je to, jako jakou dominancí. Jo, že se počítalo, že aspoň někdo tam zůstane, ale tam nezůstal prostě nikdo. Jo, z jeho opozice tam nezůstal nikdo. Jo, čili těch sedm nejmocnějších mužů je teda Xi Jinping plus šest a těch šest tak, to jsou vlastně jo. Jeho stoupenci. A dá se říct, že tam vlastně aktuálně jako opozice není, nebo jak tam doteď fungovala, že jako mohli trošku hlídat toho s tím Chinka a teď už ho nebude nikdo hlídat, nebo jak to má ten No tak rozhoduje, právě? No jasně, tak máš politběro jako širší, doteď to bylo 25 lidí, to se mění, jo? To není jakoby stálý počet, takže to jako není nic zajímavého, jenom teď prostě to bude 24 lidí, tak těch 24 lidí v tom politběru rozhoduje o tom, co se bude dít. Jo? Rozhoduje o stranických záležitostech a rozhoduje o státních záležitostech, které potom vykonávají ty státní orgány. A samozřejmě, pokud tam máš lidi, kteří jsou schopní ti oponovat, tak to rozhodování probíhá jinak. Jo? Tam klasicky to prostě funguje na hlasování. Takže když máš ve stálém výboru zastoupení 4-3, tak prostě vidíš, že se může za určitý okolností něco stát. Jo, když máš zastoupení 7-0, tak je víceméně jasný, že se to všechno bude odehrávat jenom v rámci toho jednoho směru, který vytyčí Xi Jinping. V tom je ten rozdíl. A teda kdybychom si mohli říct, jaký to může mít vliv aktuálně, třeba co ta strana, nebo co ta opozice jako způsobila, že co vlastně udělala třeba pro nějaký lepší vztahy s Amerikou, a nevím, kdo má na tom ten největší podíl, tak právě co teď to může právě jako změnit, že tam bude teda ten jeden hlas jenom, jeden jako směr, tak jakým teď se bude teda Čína ubírat směrem, tak jsme měli
Ty jsi to i psala právě v tom, společná prosperita, to byl takový velký téma poslední rok, že jo, Alibaba prostě všichni platili vlastně na tu společnou jako prosperitu, tak bude to teď tímhle s tím směrem, budou další zátahy na technologické giganty, nebo jakým to teď bude směrem? Ten myšlenkový směr společné prosperity, ten už je vytyčený dlouho. Ten už platí v nějakém roku 2017-18, nevím z hlavy teď, musel bych se zase, abych přesně jako řekl, ale, ne, ale to už prostě trvá, jo, nějakou dobu. Ten zásah proti technologickým firmám, ten zásah proti kasinům, soukromým firmám, které doučovali a tak dále, tak to všechno prostě vyplývalo spíš z toho, že tyhle segmenty zůstaly velkou dobu v podstatě neregulovaný. Nevím, jestli jsme o tom mluvili přímo s tebou, nebo jestli jsem o tom mluvil s Jardou, ale spolu mluvili o tom s Brichtou, tak tyhle, když si vezmeme, co všechno, jako, jaký možnosti měli Alibaba, Tencent, Meituan, co všechno mohli dělat, co si mohli dovolit, tak to bychom tady na západě vůbec jako nepřijali. To by bylo nemyslitelné, absolutně. No a je to zase postavený z toho na tom, že obecně v Ázii platí, nebo tam se řídí určitým jiným postupem při regulacích, kdy se často nechává ten segment vyvíjet nějakým způsobem. Ten regulační orgán ho sleduje, jak se to vyvíjí, a až v určitou chvíli zasáhne, kdy se něco stane, prostě třeba kdy ty firmy dorostou do takové velikosti, že ohrožujou samotný stát, jako tomu bylo v Číně. Takže jako na tom bych zase nehledal žádnou senzaci. Jo? To asi nebylo ani vyvolaný, jako, i když je fakt, že někde jsem to říkal, ale bylo zajímavé, že když se Ma Jin nebo šéf Alibaby vyjádřil na podzim 2020 velmi jako nehezky vůči čínským státním bankám nebo obecně vůči čínskému státu, tak ty první zásahy přišly, vlastně on to říkal na konferenci 2020 v říjnu, a ty první zásahy přišly v prosinci, jo? Takže jako je možný, že to bylo opravdu spojený s tím, ale může to být fakt jenom náhoda. To je Alibaba a vlastně ta kauza jako Ant Group, oddělení ano, toho finančního. Ano, ano, vlastně celý on, tam, on tam velmi jako silně kritizoval způsob, jak jim fungují čínský státní banky. Nebo obecně vlastně bankovní sektor, ale s důrazem na čínský banky, státní banky, protože ty jsou naprosto jako dominantní tam a určujou to, jak ten sektor celý vypadá. Aby jsme se neodchýlili do toho tématu. Ty změny, které já spíš vnímám, nebo takhle, ještě jinak, jo. Obecně se nejvíc mluví o tom, že teďka vlastně se otevřela cesta k tomu, aby Čína zatlačila na Tajvan. Protože vlastně tím, že má Xi Jinping neomezenou moc ve straně, tak si může určovat, co se bude dělat. A vzhledem k tomu, že on nějakou dobu, není to úplně dlouho, popravdě, mluví velmi, velmi o Tajvanu jako o cíli, který pro něj je zásadní, a je to vlastně faktická věc, protože on pokud se chce stát tím velikánem, jakým se chce stát, to je zřejmý, tak jedinou vlastně možnost, kterou on má, tak je sjednotit Čínu. Čo? To je přesně ten cíl. Něco velkého, aby se jako zapsal do nějaké historie, tak, že on byl ten vůdce, který, že jemu se podařilo něco takového. Ano, protože Mao Tse-tung osvobodil Čínu. Deng Xiaoping přinesl do Číny ten blahobyt, že on byl strůjcem těch reform, to je další velikán. V Číně dodnes jako je ten, má ten velký jméno. A Xi Jinping chce být právě tím, který to uzavře. Uzavře, sjednotí tu Čínu. Takže tohle vlastně je vnímáno jako jedna z největších hrozeb. A potom ta druhá věc je samozřejmě to, jak se budou vyvíjet vztahy se Spojenýma státama. Protože tím, že tam ve straně převládne jenom jeden proud myšlenkový,
který je vnímaný v rámci Stampinga jako, řekněme, víc totalitní, než to bylo. Zase jako nepředstavujeme si, že ty prezidenti předtím byli jako andílci, který prostě jako řídili tu zemi směrem k tržní ekonomice, jo? Jako, že to byl jasný směr, no nebyl. Jo? To, jako ty dělali taky šílené věci. Nicméně u Xi Jinpinga je to jakoby dovedený ještě více do extrému. Jo, tím směrem jako k návratu, k Maovým myšlenkám a tak. Takže tohle vlastně jsou ty dvě hlavní témata, o kterých to je. Na druhou stranu zase člověk musí vnímat to, že Xi Jinping je ve vedení strany 10 let už. 10 let tam byla opozice a je otázkou, jestli skutečně byla schopná cokoliv tam, jakýmkoliv způsobem ho brzdit. Mně přijde, že moc ne. Že to, co se dělo, že bylo víceméně vycházelo z toho, co si zamanul Xi Jinping. Už to začalo už vlastně, když nastoupil k moci, tak začala ta antikorupční kampaň, kde on prostě ze strany dokázal vytlačit desítky tisíc členů. A je to řekl bych, že teď prostě jenom bude pokračovat to, čeho jsme byli svědky těch posledních 10 let. Mně se líbil jeden komentář, který říkal, že Xi Jinping je fakticky teď na vrcholu, že on vlastně dosáhl maximálního postavení ve straně, moci ve straně, to už víc nejde, naprosto ji ovládlo a teď už bude vlastně jenom klesat. No a teď se samozřejmě můžeme bavit o tom, do jaký míry je to za současných podmínek, do jaký míry je za současných podmínek reálný, že Čína zaútočí na Tajvan a do jaký míry je pravděpodobný, že se budou dál eskalovat ty problémy se Spojenými státami. No a s tím Tajvanem on se hodně mluví, že jako do 5 let by to v zásadě měla být prostě hotová věc, že buď to je ovládnou nějak, že se jako Tajvan prostě jako přizpůsobí, anebo že tam fakticky zaútočí. Ty jsi o tom mluvil s Janem Růžičkou u Vojty Žižky, že jelikož to je prostě ostrovní stát, tak by to byl prostě krvavý souboj, což taky asi úplně nechce se tím Ching mít na rukou jako masakry. Takže jak to vidíš, je to jakoby hotová věc, že prostě k tomu dojde a jen otázkou kdy a jakou silou k tomu ovládnutí Tajvanu? Podle mě to hotový rozhodně není. A zase vyplývá to z toho, jakým způsobem se v Číně dělá politika, to už je historicky dáno. Čínská komunistická strana v tomto není úplně jiná, jo? Byť je to samozřejmě úplně jiný myšlenkový směr, ale ten způsob toho chování je stejný. Hodně se praktikuje metoda oklikový cesty, kdy se k tomu cíli jako směřuje velmi dlouho a způsobem, který není jako na první pohled patrný. Jo, že prostě směřuješ k tomu cíli, ale zároveň to není úplně vidět. To je ta hra Go, nebo jak se to tam... Taky, určitě, to se v tom odráží. Ano, to se v tom odráží taky, bezesporu. A můžeme to vidět na tom, jak Xi Jinping si budoval tu svoji moc, že on vlastně už před těma 10 lety dělal kroky, které ho dovedly k tomu, kde je dneska. Jo? On se tam už tehdy začal obklopovat lidma na nižších úrovních. Toho stranického aparátu, který vlastně teď vystoupali k němu, jo, postupně. On už tehdy věděl prostě, co chce. A je zřejmý, že Xi Jinping je, ať se o něm nemyslí nic hezkýho, tak prostě je potřeba mu přiznat to, že asi je to dobrý strateg, že si umí věci naplánovat. A myslím si, že útok na Tajvan, Čína, že bude v těch 5 letech, teďka, co je další funkční období jeho, tak, že bude vyvíjet tlak na Tajván, ale že k žádnému střetu nedojde, faktickému ani pokusu o dobití. V podstatě Čína nemá možnost jinou, než ho dobít. Jo, Tajván je silně jako nepřátelsky nakloněný vůči Číně. Těžko říct, jestli to v historii bylo horší, ty vztahy.
Takže tam to není podle mě možný jinak než přes válečný konflikt. A druhý problém pro Čínu je, že za Tajvan se postavili Spojené státy, že? Což jako Číně velmi silně komplikuje cestu ke sjednocení. Takže já spíš sázím na to, že tohle bude otázka ještě jako delší doby a sám se zvědavý na to, jakým způsobem se to vyvine, protože jako moc nevěřím na to, že Čína půjde touhle cestou válečného konfliktu. Spíš bude čekat na nějakou příležitost. Případně si připravovat cestu, ale zatím nedokážu říct, jakou k tomu, aby Tajvan dostala pod svou kontrolu. Já si ještě jenom poslední nedokážu představit, jak by vlastně vypadala čínská správa na ostrově, kde by vyvraždila jako polovinu obyvatel. To prostě nevím. Jo, a to se asi nevyřešíme, no, respektive teda je fajn, že ty to vidíš, že by to mohl být jako dlouhodobější problém, že spíš prostě si čekat a teda jít na to trošku jinak. Oni vlastně si už nějak teďkon zkusili jakoby ten Tajvan trošku vlastně odříznout, že tam nechali plout ty lodě kolem a jakože možná tady ta jakoby cesta, že jako je nějak prostě odříznout. A nevidíš takový problém v tom, jak Amerika teďkon hodně zasadila takový vidle do toho semiconductors, jak té Číně vlastně zastavila přísun té vlastně technologie, těch strojů a Tajvan je známý, samozřejmě i Amerika má tam ty největší zájmy prostě kvůli jako čipům, tak jestli tady by se nemohlo jako vyhrotit, kdyby Čína už byla na prostě pokraji s těma jako s těmi jakoby čipy a prostě jediná věc je obsadit jakoby Tajvan a tam získat vládu nad jako tímhle s tím, tak jestli to nemůže být ta rozbuška, že tam prostě vlítnou. Pro Čínu by to stejně nic moc neřešilo, jako jo, jako podrobit si Tajvan jí v čipové válce v zásadě až zas tak nepomůže. Jo? Tak jako karty má na své straně Spojené státy, ne Tajvan jako takovej. Tohle je problém, který pro Čínu jako může být velký, ale nemusí taky zároveň. Jo? No je otázka, jak se to bude vyvíjet dál. Že, jo? Že tady je evidentní, že Spojené státy si tam jako hrajou vlastní zájmy, nebo respektive Spojené státy rozehrály tu hru tímhletím způsobem a je to hra, která evidentně je, nebo je to hra prostě o to, kdo bude světovým lídrem. Že jo? A na můj vkus jako začali hodně zostra, protože tohle to je v podstatě jakoby nejsilnější nástroj, který oni mají. Jako co silnější už může být, protože Čína v tom má opravdu velkou slabinu. Jo? A oni prostě se rozhodli zaútočit rovnou na tu její největší slabinu. A teď je otázka, jak se to bude vyvíjet. Teď bude jednání mezi, nebo teď se připravuje jednání mezi Spojenými státy a Čínou. To se tam určitě bude řešit, tahle ta věc. A potom zřejmě na základě toho se potom bude rozhodovat, jakým způsobem se to bude vyvíjet dál. Pokud by to přetrvalo, tyhle ty sankce, tak by se Čína musela nějakým způsobem k tomu postavit. Buď by tu situaci vyeskalovala jiným způsobem, a ona samozřejmě má možnosti, jak to udělat, a velmi silně zasáhnout Spojené státy, a nebo se pokusí nějakou diplomatickou cestou o to, aby postupně buď to se změkčily tyhle ty sankce, anebo aby byly úplně zrušený. Ona potřebuje podle mě to, dostat se primárně k informacím, že? K informacím, které by umožnily zásadním způsobem zrychlit svůj vývoj. Což je v současné době opravdu problém a proč by to mohl do budoucna být zcela jako zásadní překážka k tomu, aby se stala dominantní světovou mocností minimálně na té ekonomické úrovni. Jo, zase bych ale to jako nepřeháněl. Jo. Zase je to fakticky tak, že oni jim znemožňují vlastně v zásadě vlastní vývoj, jako jít vlastní cestou. Jo, ale používat čipy normálně můžou. Jo. Takže to, jo, není to jakoby úder zásadní v tuhle chvíli ještě, který by tu Čínu jako potopil. A čím může naopak Čína vydírat zbytek světa? V čem je jako dominantní? Dominantní je jednak svým trhem, na kterém mají americké firmy velmi zásadní už podíly. Jako to by je sakra bolelo, kdyby byly sankcionovaní na čínském trhu. No a samozřejmě tím, že
Je to největší exportní ekonomika na světě. Jo. Takže přes obchod. Zase přes obchod. A tím, že Čína vlastně se připravuje už nějakou dobu na to, že bude se neuzavírat, ale že se bude víc soustředit na domácí ekonomiku, tak by tohle dávalo smysl, protože ona počítá s tím, že se ty její, že se její export bude postupně snižovat, respektive, že se bude snižovat váha na hospodářském růstu Číny přes export, jo? Což je jenom dobře. Já to jako vítám, protože tahle cesta je dlouhodobě neudržitelná. Jo? Už jenom z podstaty, protože samozřejmě Čína dneska už je na práci velmi drahá v mnoha segmentech. Spousta firm už se přesunula samozřejmě v těch segmentech s nízkou přidanou hodnotou, kde hodně záleží na lidský síle, tak se přesunula do levnějších asijských zemí. A Čína se prostě posouvá. A Čína se posouvá, potřebuje se přetransformovat ve vyspělou ekonomiku a to dokáže jenom v případě, že zvýší domácí spotřebu. A úplně jak pro investory je to teda ještě o to rizikovější investovat do Alibaby, Baidu, JD nebo to Kwebu, ETFK. Jak se tohle to vyvinulo? Já jsem v tom článku psal, promiň, já rovnou to vím, na co se ptáš. Já jsem v tom článku přesně psal, že se to riziko koncentrovalo. To znamená, ono se zvýšilo. Jo? Zvýší se ti možnost těch reakcí a viděli jsme to na Hang Sengu teď. Jo, přesně to potvrdilo. To riziko je koncentrovaný v tom, že se ti omezilo na vlastně jednoho člověka. Jo, zatímco doteď to bylo trošku rozptýlenější, tak teď je to koncentrovaný silně na toho jednoho člověka, u kterého prostě záleží, jak se vyspí, dejme tomu, jo, když to přeženu. No a Hang Seng reagoval tak, jak reagoval, zejména z toho důvodu, že o kterých jsme vlastně teď mluvili. Čína bude pokračovat, jasně to bylo patrný, jednak z toho, jednak z té zprávy Xi Jinpinga na úvod sjezdu a jednak z toho, jakým způsobem se mluví vlastně o tom sjezdu a kdo se stal i premiérem konec konců třeba. Tak z toho je patrný, že Čína se bude dál soustředit na růst, jenom ten růst nebude za každou cenu, tak jako tomu bylo doteď. A větší důraz bude kladený na tu domácí ekonomiku. Protože tyhle ty firmy, byť samozřejmě Alibaba, Tencent a podobně, nejsou firmy, které by měly velký zájem v zahraničí. U Tencentu, dejme tomu, je to výrazně větší. Nejsou to firmy orientované, ale v žádném případě na zahraniční trhy. Tak navzdory tomu, větší prostor bych řekl, že dostanou takzvané ty hodnotové firmy, jo, oproti těm růstovým. A druhý faktor je, že samozřejmě v Hongkongu je spousta firm, které se listují souběžně se Spojenýma státama. Takže tam prostě ta reakce byla evidentní už jenom proto, že prostě se zvýšily obavy z toho, jestli přetrvají čínské firmy v New Yorku. Jo, jestli se budou dál kotovat nebo nebudou. Že to se taky samozřejmě tímhletím tohletou změnou změnilo, jo, do jisté míry. Nebo mohlo by změnit. Zase jako není možné to říct stoprocentně. Ty už jsi minule říkal, že Alibaba už se možná pomalinku chystá, jakože nějak stahuje, když ty akcie, tak jako ty, co jsou v Americe, že jako tam vidíš ten jako potenciál, že pak se jednou třeba stáhla. Takže to riziko tam vnímáš asi jako pořád, že ten delisting tam prostě přijít může, takže když asi čínský akce ETF, tak v Hongkongu raději zalistovaný a volit to takového brokera. A kdybys měl nějak možná naznačit nějaký směry, třeba kam se bude ta Čína ubírat, jestli třeba jsou solární panely, vodík, IoT, jako umělá inteligence. Kam by to Dobrá otázka, protože Čína stejně tak jako klade důraz na to sjednocení, tak ona klade stejně velký, nebo na společnou prosperitu, pardon, my se bavíme o ekonomických otázkách, stejně jako klade důraz na společnou prosperitu, klade důraz na takzvanou modernitu. Modernita v čínském pojetí, to právě souvisí s tím, o čem mluvíš. To jsou všechny ty technologie, ve kterých Čína, dejme tomu, má, nebo hraje první housle. Ona nemusí být úplně na špici ve smyslu, že by to sama jako vyvíjela, ale minimálně je dominantní co do výroby.
Tak tohle jsou přesně ty oblasti, na které se budou snažit zaměřovat a stejně tak se budou zaměřovat na robotiku, na polovodiče, do toho tečou strašné prachy. Velmi důležitá oblast je určitě umělá inteligence. Jo, Čína třeba má, a tohle ale všechno jsou vlastně aktivity primárně soukromého charakteru, do kterých vlastně stát jenom posílá peníze. Nebo jenom, no, prostě v pozovkách jenom. Ale nejsou to aktivity primárně státních firem. Jo? Zůstáváme furt na úrovni soukromého sektoru. Tak třeba Čína je velice blízko tomu, aby skutečně začala používat masivně systémy autonomního řízení. Vyvíjí to tam celá řada firem, včetně těch obrovských, jo, jako je Baidu, Alibaba, všechny vlastně mají nějaké platformy, přes který to vyvíjejí. Myslím si, že během, já nevím, 2-3 let budeme svědky toho, že se budou normálně používat. Oni už někde vlastně v testovacích režimech se používají, jo, robotický taxíky normálně fungují. Ale zatím to není jakoby v plné licenci, to znamená, že zatím to nemůžou používat naplno, ale normálně jakoby v tom provozu skutečně fungují už. A ten tvůj BYD, to jsou baterie nebo to je taky výroba EV? No, BYD to je dneska už vlastně jedna z největších čínských automobilek, oni se tam posunuli během těch posledních 2-3 let. Je to firma, která vyrábí automobily a která vyrábí i baterie. Má i vlastní technologie, vlastní vývoj a je to vlastně společně s Kettle nebo s Contemporary Amperex. Je to vlastně v Číně největší výrobce automobilových baterií. Teď vlastně nedávno začaly dodávat i Tesla baterie. Ale těch hráčů v oblasti baterií je tam taky strašně moc, jo. GAC, Guangzhou mají, vyvinuli vlastní grafénové baterie, které jsou pozoruhodné tím, že jednak umožňují rychlejší nabíjení a jednak jsou menší a jednak dokážou být nebo umějí vyrobit levnějc. Jo. Takže těch technologií vlastně i v oblasti baterií je celá řada, neustále se to vyvíjí. A zase je to segment, ve kterém Čína je vepředu. To je segment, na který se budou určitě soustředit. Jo, nebudu se tě ptát, co si myslíš o NIO, to jsme řešili minule, jaký máš názor, ale na tyhle z těch firmy, asi minule co jsme právě spolu řešili, jaký máš názor, jako Baidu a Tencent a Alibaba, ty jejich chytrý aplikace, nebo ty vše aplikace, nebo tak to jako... No, tady u těch velkých, jako u těch obřích firm, když mluvíš o Baidu a tak, je největší problém asi to, že je stát už nenechá vyrůst, jo, pořádně. To znamená, že oni budou muset řešit ten svůj vývoj nějakou horizontální cestou. Nemůžu to koupit vertikálně, spíš se budou rozrůstat jako horizontálně, na což ale zase strana taky vlastně si dává pozor. Jo, to byla jedna z výtek, kterou strana dala Tencentu, protože Tencent vlastně je známý tím, že má velmi široký portfolio investic, no, investuje do celé škály oborů. A to se straně taky nelíbilo. Jo? Takže je otázkou prostě, jak tyhle velký techy se vůbec dokážou, oni by se dokázali jako z principu rozvíjet, by mohli, ale spíš se obávám toho, že jim to strana nedovolí, že jsou prostě moc velký. Jo, já mám tady spousta dotazů, ale říkali jsme, že to uděláme trošku kratší, protože je tady ten developerský sektor, což nevím, jak moc to bude ten Zipchink jako chtít řešit. Tam potom mluvíš o tom, že v roce 2050 bude 40% lidí v důchodu nebo v důchodovém věku. Mm-hmm. To jako šíma, jo, bude to, no, statistika. Bude to. Bude to kolem nějakých 39%, přesně to má být. Ty projekce jsou poměrně přesný, protože v té demografii se to přece jenom vyvíjí poněkud jako předvídatelněji než třeba ekonomika. A tak možná jako zdravotnictví investovat tam tím směrem, že bude jako víc potřeba. Ale to je to. Já to říkám vždycky, že prostě i ty největší mozky, které dokážou předvídat, nebo i ty největší mozky v oblasti technologií, které se podílejí třeba na vývoji technologií, tak dokážou vidět do budoucna maximálně 1 až 2 roky. Víc ne. Víc se nedá odhadnout. Nedá se odhadnout, jakým způsobem se bude tam vyvíjet zdravotnictví. Není problém ani tak, jako že by se to nedalo očekávat. Očekávat se to dá. Otázka je, v jakém to bude prostředí.
To je další jako riziko, který vzniklo, že je to trošku zase nevyspytatelnější, pokud jde o odhad toho, co se bude dít. Jo? Že tam máš spoustu náznaků, které ti ukazují, že vlastně Xi Jinping a Li Qiang jako spolupracovníci z těch provincií byli mimořádně protržní. Oni vlastně vytvářeli velmi dobré podmínky pro biznis, pro rozvoj soukromých firem. A pak tady máš Xi Jinpinga jako toho představitele státu, který zase se tak jako protržní nejeví. Jo? A teď je otázka, jako co teda převládne? Je jako ten člověk hloupej, nebo co sleduje za cíle? Jako, jo? Musí se pokládat strašně moc otázek a je to nevyspytatelný. Nedokážeš říct předem, co převládne. Takže spíš je problém v tom, že my nedokážeme odhadnout to prostředí, ve kterém se to bude vyvíjet, jestli on umožní třeba soukromým firmám ve zdravotnickém sektoru, aby se rozvíjeli, jo, nebo jestli to bude koordinovat přes nějaký státní investiční firmy, fakt nevím, nedokážu to říct v tuhle chvíli. Jo, jo, ale jakoby investice z toho západu, tam se nemění nic, tam jako budou pořád nějak... Já počítám s tím, že tady bude kontinuita, nebo nic nenaznačuje tomu, že by se to mělo změnit. Jo, v tomhletom, a Xi Jinping zase to zdůrazňoval i po sjezdu, že prostě Čína se bude pokračovat v otevírání a že globalizace je pro Čínu naprosto zásadní cestou, takže... Jako já z tohohle důvodu si nemyslím, nejenom teda z tohohle, ale nemyslím si, že by tady právě docházelo k nějaký velký změně. Proto bych jako neměl strach, já teda, jo. Moc to jako nedoporučuju to obecně, investovat v Číně velký procento. Pardon? Investuješ dál v Číně, v Ázii? Jako jo, určitě. Zatím se nic nezměnilo, ano. Já jsem si nechal nějaký čas na to, abych si to promyslel. A zatím jako nemám důvod tohle měnit. Byť jako naprosto rozumím tomu, když někdo nechce investovat v totalitní zemi. To prostě jako tomu naprosto rozumím. Jo. Jasně. Jo, takže kdybychom nějak měli shrnout, tak prostě ten největší problém je v té koncentraci moci, ale jinak se v zásadě tolik prostě nezmění, furt to vede ten samý člověk, který to vedl těch 10 let. Počítám s tím, že bude pokračovat ta politika, která probíhala minimálně těch posledních 5 let. To znamená akcentování společné prosperity. Všechno vlastně bude směřovat k tomu, aby stát podporoval investice v těch méně rozvinutých provinciích. To bude jakoby klíčový pro stát. Zároveň platí aktuální 5letka, uvidíme, jestli nějakým způsobem budou revidovat, protože to se běžně dělá, že po uplynutí poloviny toho období se provádějí nějaké drobné změny, ale nepředpokládám, že by zase tam byly nějaké větší změny, aspoň tomu nic nenasvědčuje, takže by měla pokračovat dál podpora těch odvětví, o kterých jsme mluvili, převážně teda se jedná o technologické odvětví budoucnosti, které jako budou hrát roli nepochybně. A měla by pokračovat i kontinuita, pokud jde o vývoj finančních trhů jako obecně, to znamená, že by neměly docházet, nebo stát by měl podporovat dál rozvoj finančních nástrojů, který umožní Číňanům investovat na domácím trhu. No, to je třeba pro mě osobně jako velmi důležitá věc, protože i tím, jak bude Čína stárnout a tím, jak se vyvíjí trh nemovitostí, který se konsoliduje a bude konsolidovat dál, tam možnosti investování budou omezený už jenom z toho důvodu, že drtivá většina Číňanů má vlastní bydlení, takže už nepotřebuje. A to bydlení je nový, jo, protože v Číně začala ta výstavba, nebo takhle většina, drtivá většina opět Číňanů, bavíme se o nějakých 80-90%. Tak bydlí v domech postavených nejdéle v 90. letech a novějších. Takže Číňani v tuhle chvíli jako nemají moc důvodů investovat do nemovitostí a spíš budou přemýšlet o tom, kam ty své úspory investovat místo toho. A stát jim proto musí vytvořit právě vhodné podmínky. Snaží se o to v Číně zase v posledních, já nevím, 3, 4, možná 5 letech už
už to taky nějakou dobu trvá, tak vznikají nové finanční produkty. Číňani mají jako velmi jednoduché možnosti pro investování. Blíží se to tomu, nebo respektive blíží. V mnoha ohledech je to jednodušší, v jiných ohledech ne, ale blíží se to tomu, co známe u nás, že dneska opravdu, jako když se někdo investovat, tak to není zase už takový problém, jako to byl ještě před pár lety. A taky tam mají takové jako aplikace typu prostě Revolut a tak dále, že jako to je fakt easy, prostě aplikace v telefonu a nakoupí si akcie. Oni to mají sdružený, ano, oni to mají sdružený v zásadě přes ty velký super aplikace, to znamená, oni když mají Waysine nebo Alipay, tak můžou prostě z nich si investovat bez problémů. Jo. Tam jsou sdružený i další, ale finanční produkty. Jo, v Číně zase jsou populární třeba i vkladové produkty, vzhledem k tomu, že mají vyšší úrokové sazby. Takže těch možností mají opravdu hodně. Jo. Ale zase s tím, jak bude klesat úroková sazba, nebo respektive dá se to očekávat z několika důvodů, tak budou získávat na atraktivitě rizikovější aktiva. To by mohla být voda na náš mlýn. Jasný, třeba tam bude ten boom. To jsme řešili spolu i právě minule, že možná budu mít trošku víc strach jít do těch jako developerského segmentu, že budu možná hledat jako jinde útočiště, třeba právě v těch akcích nebo takhle. Tohle je jako segment reality nepochybně oblast, která projde změnou v tom smyslu, že tam bude větší roli hrát stát. Protože to je odvětví, který stát do nedávna ještě používal k tomu, aby rychle nastartoval hospodářský růst, když se objevil nějaký problém. Jo? A naopak zase, když chtěli, že oni samozřejmě strana má zájem na tom, aby ten růst byl nejenom rychlej, ale aby byl dlouhodobě stabilní, jo? Aby moc nekolísal. Takže když zase to vypadalo, že se trošku ta ekonomika přehřívá, tak oni šlápli na brzdu právě přes realitní sektor. Tohle bych řekl, že se naprosto zásadně změní. Realitní sektor přestane hrát takovou roli. Myslím, že i s tebou jsme se bavili o tom, že ještě před 2 lety vlastně ten sektor zabíral nějakých, nebo tvořil až 30% HDP, což je nevídaný číslo. Ve Spojených státech je to kolem 15% dlouhodobě. Takže tam si myslím, že ten sektor klesne někam na tuhle hodnotu možná i míň, vzhledem k tomu demografickému vývoji a vzhledem k tomu, jak nový jsou ty nemovitosti tam postavený. Takže obecně ten sektor ztratí na významu a větší roli v něm budou hrát státní investiční firmy. Takže tam si myslím, že moc jako příležitostí, když už budou, tak spíš jako jednotlivě, určitě ne oborově jako tak. Super, já myslím, že jsme dneska probrali všechno nejdůležitější. Asi by bylo dál co jako rozebírat CBDC, yuan a tak dále, on to je spousta, ale tak třeba v nějakým jinakším videu. Já ti moc krát děkuju, že nás takhle do toho tématu dostal, ať jako víme, co máme teda dělat aktuálně. Ale rád toho, se samozřejmě, co jsme tady řekli, tak není žádný investiční doporučení. To investování v Číně je samozřejmě komplikovaný a to se nedá úplně asi nikomu s čistým se vůbec, já to nedoporučuju. Je to fakt spíš jako pro silný povahy, nebo když někdo chce opravdu, jak to říct, jako, aby to vyznělo přesně tak, jak chci, aby to vyznělo. Když se někdo nebojí toho, že by mohlo ty prostředky přijít, tak ta šance na to, že z toho bude jednou velký výnos, protože ty akcie jsou skutečně levný, mimořádně levný v tuhle chvíli. Nejenom teda ty hongkongský, ale i v kontinentální Číně, tak by o tom mohl uvažovat teoreticky. Jo? Jakože je to cesta k tomu, jakým způsobem nějakou menší část portfolia alokovat do tohohle, protože ta příležitost, zase já jsem zvyklý poměřovat riziko výnos, tak to riziko je sice vysoký, ale ten výnos je taky vysoký, potenciální. Jo, je tam vysoký to risk-reward ratio. Jednoduše dá do toho třeba prostě procento jako z toho svého účtu a prostě to může být jednoho dne 0 anebo 5%. Tak, třeba. určitě. No. Ale být připravený, že když se to fakt fatálně pokašle... Počítat s tím, že prostě tam se opravdu může stát všechno. Ano, počítat s tím. Super, to jsme asi řekli úplně všechno, tak já ti moc rád děkuju a ahoj. Já děkuju taky, měj se, ahoj.